Zatleská-li malé dítě, je to projev upřímné radosti. Radosti z povedeného, z viděného, z nového prožitku. Potlesk dospělých může být projevem obdobným. Projevem radosti z viděného a nově prožitého. Devět srpnových dnů, po které se ve městě spisovatelů nad řekou Metují konala celostátní mezidruhová přehlídka Českého amatérského divadla, zazněl mnohokrát potlesk dlouhotrvající, upřímný a obdivný. Mnohokrát. Že tomu tak bude, možná, že bude rozporuplné, ale to u nás je vždycky, to představení se jmenuje Fajda Lícije, na modelu Pérolova Enquista, kterou jsem pro počátečně upravil. Jsme byli zabrá moje děti. A teď se to prysíčili si na mě směješ, Fajdro. Jste v Hronově! Aha, to bude nejspíš ta vesnice pod Turovem. No a co se to tu děje? Tady se každým rokem konají divadelní slavnosti. A tihle všichni, to jsou moji poddaní. Ovšem, princezno. Tak to by se slušelo je pozdravit. Jistě to s nadšením přijmou. Milí Čechové a přítomní cizozemci, jsem moc ráda, že vás mohu pozdravit a přát vám, abyste si své slavnosti pěkně užili. Zahrajte si hezké divadlo, přitom se rádi mějte, střídmě popíjejte a do sytosti si o divadle popovídejte. Počkej, divadlo. Nemá to nic společného s kulturou. No samozřejmě. Tak to patří pod toho ministra kultury. Ano, a dokonce myslím, že pan ministr je právě tady. Cože? Ten ministr, co nás, starou českou šlechtu, chce připravit o majetek? Tak ten je horší než který vrcol. Za ty roky, co jsem jezdím od roku 1960, jsem pochopil, že někdy rozdíl mezi ochotnickým a profesionálním je jenom v tom, že někdo je za to placen a někdo není za to placen. A dokonce jsem mnohdy viděl, že ten, kdo je za to placen, to nedělá tak dobře, jako ten, který za to není placen. Není to samozřejmě pravidlo, to já jenom říkám. Proč vnímám Hronov tak, jak vnímám? Je to důležitá součást české divadelní kultury. My jsme ti blázni z povolání. My jsme ta banda kašparů, mordy a fóry k popukání. Všechno nám jde na káru. U nás se mrtvej stokrát střízí a živej stokrát dokoná. A pak se sejdem v zákulisí, až za vším spadne opona. To je to starý zaklínadlo, co kouzlí zámky z papíru. A proto já dám na divadlo, na kouštíře i na šmíru. A komu děcko v duši přijímá, sotva těm čárům odolá, řekne, ten piatr je prýma a dá si se mnou dokola. My jsme ti blázni z povolání. A všude je jenom starosta práce. Součástí festivalu jsou už tradičně tvůrčí vzdělávací dílny. Letos opět byl zájem o ně ze strany těch, kteří se o tvorbě inscenací chtějí dozvědět něco nového, obrovský. Tak, je to seminář neverbální komunikace a jestli má smysl, o tom není pochyb, protože celý herectví a celá režie je vlastně práce s vlastní neverbalitou. A je to obrovská výhoda pro lidi, kteří to amatérské umění dělají, že najednou dostávají vzdělání na takhle vysoký a speciální úrovni. A jsou to jak teda lidi, kteří přijíždí už po několikátý, tak zejména to je strašná spousta lidí, kteří jsou tu poprvé,
kteří vlastně přijeli s tím, že od někoho slyšeli, že je to tady jako dobrý, zajímavý a nějak smysluplný právě ta činnost. Jo. Takže já mám letos právě děcka, který jsou tady téměř všichni poprvé, no myslím, že všichni poprvé, a zatím k tomu divadlu vždycky jenom tak přičichli nějak. A takže tento vlastně seminář se jmenuje Základní divadelní abeceda a jde o to, jak si poznat, prověřit si ty základní divadelní pojmy, o kterých se mluví, a to teda samozřejmě nejenom nějakým vykládáním, ale i prakticky. My sice máme název dramaturgie, ale správně bychom měli být dramaturgicko-režijní seminář, protože málo který amatérský soubor má svého dramaturga, takže vlastně vše si musí připravit režisér. A můžu říct, že největším problémem právě amatérského divadla není ani tak kvalita herecké práce, vybavenost divadel a tak dále, ale právě ta dramaturgická příprava. Třeba se přihlásit do tohohle semináře kvůli tomu, aby se naučili vyrovnaně dýchat, aby se dozvěděli cosi o rezonanci a abych jim poradila s artikulačními cvičeními. Я рад приезжать на Гронов и видеть разные спектакли, а самое главное атмосфера, атмосфера этих семинаров, людей, которые интересуются театром, которые любят театр. В общем, это фестиваль таких фанатиков театра. Já znám představení pana režiséra Fedotova a hlavně znám pověst, která obestírá jeho práci s herci. A vlastně ta představení mě velmi, velmi zaujala a ta koncentrace herců mě připadala mimořádná vždycky. A vlastně chtěl jsem, aby někdo takhle se mnou pracoval. Chtěl jsem to zažít. V tomhle semináři je to site specific, jako místo, nebo divadlo v lokaci, či vlastně se snažíme najít to místo, jakoby objevit jeho tajemství a zároveň si pojmenovat jakoby naše interpretace. A co jste to říkal? Co obsahovala, jaká byla vzdělávací část letošního Jiráskova Hronova? Tak byla, myslím, mohutná, mohutnější než loni, a to na veškerá očekávání, protože loni už bylo asi přes 202 lidí, tak nějak se to pohybovalo, 245 přihlášených, a 202 v realizaci. Letos se přihlásilo ku podivu 310 lidí a z toho jich bylo víc jak 245 v seminářích. Po přešlapování na přelomu počátku 90. let našel festival před několika lety znovu svoji tvář a svoje pevné místo na kulturní mapě České republiky. A nabízí tisícovkám svých návštěvníků nejen to nejlepší z každoroční produkce amatérských souborů, zabývajících se divadlem všech druhů a směrů, ale seznamuje je i se zajímavými tvůrčími počiny zahraničními. Letos tak mohli návštěvníci Jiráskova Hronova spatřit vystoupení souborů z Německa, taneční inscenace Vadak z maďarské Budapešti nebo skvěle přijatou inscenaci Čechovova Medvěda divadelníků z Litvy. Tento spektakl jsme udělali prostě jako experiment. Může pro takový juný aktér donést do zřetele složitý materiál. Byl mnohokrát. Potlesk bouřlivý, dlouhotrvající, upřímný a obdivný. Potlesk, který je tím jediným, čím jsou amatérští divadelníci za svoji práci odměňováni. Dozněl potlesk poslední. Naposledy se zavřela opona, poslední festivalový den končí. Na nočním nebi plném hvězd se rozzáří stovky barevných světel slavnostního závěrečného ohňostroje. Všichni ti, kteří v Hronově strávili ty krásné srpnové dny, vědí, že se tu příští rok setkají oni i divadlo opět.